Ahoj, já vás vítám na kanále Háčkování s Johy a dneska si ukážem, jak uháčkovat magický kroužek, krátký sloupek, jak vaše zvířátka nebo kuličky rozšiřovat a nebo naopak ubírat. A taky si ukážem, jak změnit barvu při háčkování. Jdeme na to. Potřebovat háček a vlnu, nejlíp takovou plišovou, říká se jí žinilka a já dělám návod hlavně na tuhletu vlnu, protože já háčkuju hlavně z téhletý, takže je to hlavně pro tuhletu vlnu. Jako první si ukážeme návod na magický kroužek a ten je vlastně hlavní, když děláte nějaký plišáčky nebo nějaký kuličky, nebo když chcete udělat prostě nějaký zvířátko. Návodů na magický kroužek je hrozně moc, ale tenhle se mi dělá nejlíp a připadá mi, že se dělá nejlíp s touhletou vlnou právě. Protože u nějakých návodů tahle vlna u toho moc nejde to třeba dobře utáhnout a může vám to prasknout. Já vám ukážu návod, který já jsem zatím dělala jen s touhletou vlnou, takže můžeme jít na to. Rozmotáme si klubíčko a musíme jít na to. Přistáme si takhle dva prsty. Ukazováček a prostředníček. Vezmeme si vlnu a ten konec si necháme trochu delší. Tak. A takhle to přehodíme přes ty prsty. A obmotáme. Tak, aby jsme tam měli 3. Ukážu vám to ještě jednou. Neobmotávejte to tím, co jde z toho klubíčka. To by vám nevyšlo, ale obmotávejte to tímhletím konečkem. Koukejte. Takhle mi visí ten koneček vezmu a tím to takhle obmotám. Tak a tady si ho nechám vlát. Tuhle tu vlnu z toho klubíčka si těma 2 prstama vezmu. Takže a ten konec si můžete takhle dát přes ten prst a držet si ho palcem. Nemusíte, ale dělá se to pak líp. Teďka jdete, tak vezmu si háček a budu takhle pod ty 2. Beru to úplně dolů. Vytáhnu nahoru a ten háček otočím k sobě. Zajedete takhle teďka uděláme takhle, vidíte, jdeme háčkem doprava a ještě ho takhle zatočíme, aby se nám to dobře chytlo a provlíkneme tím očkem. Tak, očka děláme trochu větší, nesmíme to moc utahovat, jinak nám to praskne. Já si fakt dělám velký rezervy, ale pak to není poznat, že jsou ty očka tak velký. A teďka háčkem jdeme pod takhle ty 2 a zase doprava, otočíme a takhle. Teďka tam máme 2 a ty 2 protáhneme. A tohle uděláme kolikrát je potřeba. Často je to 6krát, takže já to udělám 6krát. Takže pod ty 2, protáhnu jen ty 2 a pak tyhle. Spodně, doprava zatočíme, tak a tak. Vidíte, že ty očka mám fakt velký, ale ono to opravdu pak nepůjde vidět. A máte opravdu jistotu, že se vám to nerozváže. Tak, když uděláte 6. nebo
kolik potřebujete, tak si to dáte pryč z prstů. A vypadá to nějak takhle. A tady máte ten visící proužek a můžete si to položit. A takhle si položíte ten proužek a kouknete se. Vezmete tuhletu vlnku, ta, která je blíž tomu proužku. Vidíte, že tahle je dál od tohoto, takže tuhle vezmu. Chytnu si to palcem a prostředníčkem nebo ukazováčkem u toho a pomalu tahám. A těma dvěma tam takhle tlačím. A zatáhnu. A tím se nám stáhne tamto. A teď, aby jsme stáhli tohle, tak si vezmeme tenhle ten konec a taky za něj zatáhneme. Může to jít opravdu složitě, ale podaří se nám to. A teďka to vypadá takhle. To už máme skoro magický kroužek hotový. Nebo hotový vlastně. Ale ještě si uděláme pevné oko. A to uděláme tak, že tady vidíte ty dvě očka. Tohle a tohle. Jo, tyhle ty dvě. Vezmete si háček a takhle to strčíte. Takhle propíchnete. A vidíte, že teďka tam mám ty dvě očka. A teďka zase jdeme doprava, obtočíme a protáhneme těma dvěma. Upravíme si tam tyhle ty dvě. A zase jdeme takhle. A tak. A máme magický kroužek hotový. Vypadá to nějak takhle. Jo, takhle to vypadá. No. Takhle máme ten magický kroužek. A jdu vám ukázat, jak se dělá krátký sloupek. Takže na krátký sloupek budeme potřebovat nějaký magický kroužek už hotový. Já si vezmu ten, jak jsem teďka udělala. A nemusí to být ten magický kroužek, prostě cokoliv, třeba tohle, když chcete něco přijít k sobě, anebo právě na nějaký zvířátko. Takže, jo, a ještě jedna věc, co na to potřebujeme, je takovýhle klips, abyste si označili, kde jste začali. Tak jdeme na to. Takže vezmeme si nějaký výrobek, na čem chceme ten krátký sloupek dělat. A ukážu vám, jak se to dělá. Takže tady vidíte zase ty dvě očka, tohle a tohle. Spíchnete to takhle do nich a teďka jdete zase. Háčkem ho máte takhle doprava, naberete a pod něj. Tak. A ještě vám ukážu, jak to správně držet. Háček tady držíte v pravé, nebo mně se tady drží v pravé, ale dělá to tak všichni lidi. Háček držíme v pravé a levou máme namotáno na ukazováček, aby to tady bylo hezky napnutý. Ne nějak takhle povolený, ale hezky napnutý. A prostředníčkem a palcem tak to držíme tady, u toho, co vyrábíme. Takže koukneme se, tady jsou zase ty dvě. Takže jdeme do nich. Vidíte, držím si to tady. Takhle dovnitř, hezky doprava, otočím. Jen tyhle ty dvě naberu, to si srovnám, zase, že to držím tady. A doprava. A tak, jen jsem si tam zapomněla dát ten klips. Takže 1, 2,
sem. No a jdu vám to ještě ukázat. Tak, ještě vám to ukážu. Takže tady máme ty dvě. Takže jdeme do těch dvou. Takhle doprava. Tak. A teďka tyhle ty dvě provlačeme. Tak. A jdeme zase do těch dvou. Tak doprava. Provlačeme ty dvě. A pak provlačeme tyhle ty dvě. Tak a jdeme dál, dokud nebudete u toho klipsu, nebo pokud děláte něco podle návodu, tak dokud nebudete tam, kde to návod říká. Při tom našem magickém kroužku si někdy blbě poznává, kde je ten konec. A jak víme, ten konec by měl být uprostřed. Takže tady si dám dírku nejblíž toho konce, která já vidím, že je tady. Strčím tam prst a na ten prst dám ten konec, vytlačím ho, vezmu si a protáhnu. A už ho máme tady, jo, takže takhle jednoduše si to když tak obrátíte, kdyby se vám to stalo. Tak. Takže teď si ukážeme, jak rozšiřovat. Já už jsem si to trochu rozšířila, aby se mi to lépe ukazovalo. Tak jo, můžeme jít na to. Budeme potřebovat úplně všechno, co jsme měli teď. Takže prostě normálně. Takže začneme tak, že jdem do těch dvou. Jako kdyby jsme dělali krátký sloupek. Tak. A vlastně uděláme jeden krátký sloupek. Ale teď, aby jsme to rozšířili, tak vlastně z jednoho oka uděláme dvě. Tady vidíte tu jednu dírku, že do toho jde tady ten jeden provázek. A do toho musí jít dva. Tyhle ty cancoury. Takže se vrátíme zpátky. Takže do téhle dírky zabodneme, prostrčíme a tyhle dvě prostrčíme. Tak. A už vidíte, že tam jsou dvě. Tak. A takhle to děláme. Takže uděláme vlastně krátký sloupek. A pak se naučit poznat, kam to znovu strčit. Tady vidíme, že už je to další oko. Takže tady tahleta dírka, tak to je ona. A zase doprava nabereme a takhle rozšiřujeme. Tak a zpátky. Tady je třeba ta dírka trochu větší, tak to se lehko vidí. A když se to naučíte, tak to už pak budete moct dělat trochu rychlejc. Tady tady vidíte ty další dvě, jsou teda trochu menší, ale je to vidět. Tak do těch dvou to zabodem, jdem doprava, naberem, dvě provlíknem, máme tam dvě a ty provlíknem. A zase teďka udám. Tak. Někdy se stane, že se tam zapomene vrátit. Zrovna teď mám pocit, že jsem se tam nevrátila, ale to se může lehce zkontrolovat. Tady jsem byla. Akrát, jo.
A třeba to ani není tolik poznat. Já fakt nevím teďka, jestli jsem se vrátila, ale pokud je to hodně poznat, tak to můžete jednoduše vrátit. To se dělá tak, že prostě zatáhnete a tak se to vrací. Jsem dvakrát třeba byla už. A takhle se to i vrací o krok zpět. Takže jsem vám ukázala, že když se třeba někdy zapomenete, mně se to někdy stane, že zapomenu, jestli jsem tam už dvakrát byla, tak se tolik nestane, ale když se to dělat fakt nějaký přesný úplně zvířátko, krásný, tak samozřejmě je důležitý si to pamatovat. A nebo se někdy stane, že 3krát budete do té samé dírky, takže samozřejmě pokud chcete dělat už něco krásného, tak to vadí, ale když se takhle jednou spletete, tak to nevadí. Tak a takhle se rozšiřuje, vidíte, z jednoho oka uděláte 2 oči. Tak. A teď si ukážeme, jak to snižovat. Tak, teď si ukážeme, jak ubírat. Vydám. A ubírat budeme, jak jsme předtím dělali z jednoho očka 2, tak teďka ze 2 oček budeme dělat 1. Takže vidíte tady ty přední. Tady to přední a tady to přední. Musí to být vždycky ty 2 blíž k vám. Tyhle ty vzadu ne. Tyhle. Ty naberete háčkem, takže můžete si pomoct rukou, že vezmete jen jednu. A z té druhé vezmete taky to jedno, co kouká blíž k vám, jak jsem ukazovala. Tak to si chytnete tady, protože když si to tam nechytíte, tak se vám nejspíš nepodaří provít obě 2 a tohle budete muset udělat prstama. A pak provlačit tyhle 2. Takže to blíž ke mně si napíchnu a to druhý taky. Teď to chytím tady, abych je mohla takhle od sebe táhnout. Tak, protáhnu. A teďka už normálně. Tak. A takhle to dělám. Dokud se mi to úplně nezmečí, nebo dokud se návod chce, nebo dokud chci já. Ještě jednou. Vezmu tohleto blíž ke mně. Tady je to druhý, to brát nebudeme, to blíž k nám budeme brát. I z toho druhýho vezmeme, protáhneme a jdeme dál. Prostě ze 2 oček uděláte 1 očko. A už na konci řady uvidíte, že se vám to smrskává. Samozřejmě viděla jsem i, jak to někdo dělal jiným způsobem. Já mám tenhle ten jiný, jen jsem to viděla, ani ho neumím, takže používám tenhle ten. Takže naberu tuhle tu blíž k sobě a tuhle. Blíž k sobě někdy je to těžký, takže si musíme pomoct prstama. A pak už normálně tyhle ty 2 provlečem. Není na tom nic těžkého. Tak, naberu. Tak ještě jednou vám to ukážu. Tyhle ty 2 blíž ke mně. Jiný ne.
Jo, tenhle už. Jo. Tak, teď se mi to třeba nepovedlo, takže si musím takhle pomoct rukou to tam dát pryč. Tak. A vidíte, že se mi to už zmenšilo. Teď si ukážeme, jak takhle hezky změnit barvu. Existují dva způsoby. Vy asi znáte, jak si to takhle obmotáte kolem toho háčku a protáhnete, že ustřihnete a jedete dál tím růžovým. A já mám takový svůj způsob. Asi to trvá díl s ním, ale já ho používám. Dělá se tak, že tady si to dáme pryč háček, ale buď si tam můžeme dát ještě máme druhý nějaký a na to použít, anebo si to necháme takhle a nebudeme za to nějak tahat, aby se to neutáhlo. Ale já si tam pro jistotu dám. Tak. Vezmete si, ten konec zase necháte trochu delší a uděláte takovýhle křížek. Jo, zase nebudeme to obmotávat těma, ale tím koncem. Takovýhle křížek. Tady bude kříž a tady ne. Prolíkneme pod tím vrchním, nabereme to spodní, otočíme k sobě zase a opatrně pustíme. Vezmeme za ten konec a za to, co je z toho klubička a zatáhneme a tím si uděláme to očko. Teď tady pustíme ten háček. Tak, si dáme na stranu, napíchneme do toho modrýho, napíchneme růžový, to růžový, takhle protáhneme. Teď si vezmeme nůžky, ty potřebujeme, ustřihneme trochu dál a pro jistotu uděláme uzel s tím růžovým. A to si nevšímáme, vezmeme si to růžový a jedeme normálně, co chceme. Já teďka budu zúžovat a jedeme tím růžovým cokoliv chceme. A já teďka udělám kousek, abyste viděli, jak to bude vypadat. A výsledek může vypadat třeba nějak takhle, ale tu barvu, když tak můžete změnit dřív a bude to vypadat třeba takhle. Takhle. Tuhle želvičku jsem udělala. Anebo takhle. A taky takhle, ale tohle je docela sporný, protože někomu třeba bude vyhovovat víc. To první, co jsem říkala, ta změna barvy, ale mě víc vyhovuje tahle. Tak jo, měj se hezky a pokud chceš další návody, nebo chceš návod na nějaký zvířátko, tak napiš dolů do komentářů a já vám ho vyrobím. Taky nezapomeň dát like a odběr a těším se na příště. Tak zatím ahoj!